poslední přípravy. Tam dáme do našeho nákladáčku. Chlapci jeli domů balit. Přijeli jsme už na rumunské hranice. Musíme se nechat zvážit. Musíme tady zvážit štětináče. Tak toho, prosím tě, jeď. Přetlak u rumunské pumpy. Nevidím, no ty vaďo, to je divný obličej. No, chcejícího krevise. Nebo ne, my děláme scéně. A kluka jedno. Ty vole, co to tam děláš? Chčiju, vole, chčiju. Chčí, vole, chčí. Ty vole, další. Ty vole, o mě povídej teda. No, tady kluci jsou. To ať nic nevidím. Tak jsme natankovali v Rumunsku levnou naftu a pádíme dál. Jsme dorazili do Bajamáre. Jdem. To tady jo. No, dorazili sádra, tě to dobrý. A už nás vítají první vrcholky Karpat. Za Bajou Máre směrem na Čísehradu, kde se chceme ubytovat. Vidíme na místo našeho ubytování. Minulý palírnu jsme polisnách rávali vidět pošlou vrchovi. Se tam určitě chystá, aby tam udělal nějakou exkurzi. Aby si ten pekelný stroj pořídil domů. Jsou zase tady.
potřebuji na hrnec, ty vole. No, to by se ti líbilo. Super. Tak tady to je naše ubytováníčko. Našli ubytování konečně, po starosti plný noci. Nějaká polana, už do nás narvali asi 4 slivovice u každého. No. Kýbouš už je na kaši. Jo. No, co je? Přímo, jsi nějaký modrý. To je naše milá recepční. To je milý Radek. Ježiši, hele, děláte nějaký divný obličej. Vidíš, zelený ucho má. Yeah. If you need to clean, you will room. When I must go to clean in your room and carpet. Okay. Ty vyměnit? Lej? Lej i 70 euro, my have. 34, stačí mi. 70 or 34. 2 380. Jo, tak hotovo, jo? No my máme hotovo, klíč má Lukáš, nebo jste mi ho dali? No, dávali jste? Jak klíč, náš klíč si může mít Lukáš? No, protože se pojďme na výbory. Na, do, na náš pokoj. Takže Ludvík si ho s tím jednou ztratí. Kdy? Doma. Ne, se ptá, jako on jí tady má. No nemám jí tady, ale má, když budeš mlčet, když budeš mlčet, tak ti pak půjčím na tady jde třeba. Jo? Musíš mlčet. Jako hrob. Mamka taky musíš mlčet. Paráda. Vy jste nějaký domluvený. Jo, jo, jste mě vzali do family. Jo, kuk. Hej, nám babička škrabe. Tak. Ty jo, Venda už tam sedí u něčeho. Co tam děláš? Jo, tak mapy. Venda ten už radši zjí. A nebo hledá cestu. Ještě je to takový zmatek, no ale... Krevíš už je u bazénu. Ty vole, nekecej. Blázni! No, ty je první odvážlivci. Jo! Hele, sundali jste si tu plachtu, jo? Máme dole, tak další. Kybou už ty trenky, ty vole. To je jasný. Zub teda blázni. Kyba, je to teplý? To je teplejší než ve chvalčí. Takhle? Hele, a ještě ukažte, jak to je studený. Jak kdy?
Haló! Tady se sešla rada starších. Ne, já mám. Tak jen doukaj, kde jsme teda. A kdo nemá? Glot. Tady. My jsme tady. Tak, už to vidím. Jo? Jasně. Vody zprůvod. A někde. Tady jsou ty velký hory. Aha, okay. No, a tady je kousek. Švoreček jsou 2 km. Ona víš, ještě nemá to pokupě, no, čiká nemám ještě kousek. Ale oni tady hory jsou taky. Tady toho je kopce, takže do hor nemusíme být vůbec. Ono je pěkný, je to dosto. Pěkná je, moc pěkná je tohleta. To není obydlený vůbec. A to je kdo? A to je kousek. Přejedeme akorát zpátky a přejedeme přes tu řeku dole. Tady přes tu. Je to řeka, která se jmenuje... Karle, prosím tě, řekni, že nepopečte. Tak je to tady moc krásný. Doufám, že to takhle bude vypadat i po našem odjezdu. To jsme zase natrefili na super penzoš. No je, no. Tohle nám tady nalejvají furt. Nosej to. Co bys to pili, po butelka. Ale dáš mu teď 3 flašky a on přinese další 5. Teď ne, večer jim to dáme. Budeme se točit tam vzájem. Dám to znamení tě. Že jak jim to dáme teď, tak už nic neodnesem. Tak takhle vypadá, když se vyklízejí motorky z auta totiž. Ty vole, hele. To je mazec teda, no. Tak tohle je model, jo. Aha, to máš jenom ty, jo? To si děláš prdel, ne? To jsou i věci na motorku. A proč to nenecháš tady, sebe to přelíká na pokoji, jo? Ne v nákladňáku, aha. Tak to pak jiná. Tati! Tati! Proč ty motokrosový nemůžu nechat tady? Se budem přelíkat v autě, jako, nebo kde se zase budem přelíkat? No já jsem se v nákladňáku, vy se budete přelíkat na pokoji? No, tam já jsem si nechal... Víš co, my máme tady podle. Jo, tak to jo. To mi taky, ale já se už říkám v autě. Tak to máš dobrý. Jedu! Máme na... Až tam vylezu, jo? To asi šíbování aut. Rozvinuli jsme stánek zábavy a kultury. Pozveme místní na večeři, protože oni budou vařit 3 dny a 3 dny my. Co to ladíš? A co? Jako foťák, jo? Ne, GPSka. GPSka, no. Hele, tak zkus tu Karlovu, oni má s těma mapama, to je docela dobrá. Jak jsi tam nahrál ty mapy, co máš, taky má ty GPS, jestli má silu. Má silu. Takhle vypadá blázinec před odjezdem. Kůra modrýho dýmu. Každej plnej plyn. Ale jsou majitelé, ty na to koukají s hrůzou, podle mě, co se tady děje. A jsme tady v těch rumunských horách. Já tam jedem, já nemám benzín. Ty vole, vůbec nevím. Všude. Řekni všude a máš to. Já jsem z toho nějaký volaký zmetený. Máni, dožízeň? To je nejvyšší a pak začneme nad tím nejvyšší vlastně. Že bych si třeba odlehčil batok, nemáte fakt někdo? Tři tisícovkou.
Do Plzínku třeba. Jo, pár chvilku jí znej. Dá si někdo na půl Plzínku? Sázal, ty jako nemáš benzín, jo? Mám, ale jenom v rezervě. Mám, jenom v rezervě. To bude trest nějaký. Je. 50 dřepů. Bar ukradl jsem si namazal řetěz na svoje pivo. To je důležitý, ano, správně. Dobře rozdělený. Vyměním za staropramen na chalupě. Se sádrou měním. Radku, co ty jsi mu řekl, tyho, jako? Vyhrál jsem dneska. Dík rádi, rád jako brát. Dneska platí všem rundu, jo? Co, Pipo, dobrý? No jo, nevýhled, viď? Chudák Jarča. Takže cestička vede tady tím potůčkem. Takhle. A vedle toho potůčku jsou úplně překrásné věci. Jako je třeba ten krásný kostelíček. Úplně nádherný kostelíček. Jojojoj. Tohle všechno už mi tady krásně zažijeme. Ještě to nemá chybu. Je to nádhera. Jedině se dá něco. Co chodí za to? Jedině se dá něco. Já se nebudu dát něco, že to...
Ne, já jsem na respí na těm. Bohá, co mám potět? Ty tam hodil mrtvý. Motorka přímo na mě. Jo, tu kolej. No, já jsem mě chtěl tady. Ano. A to bylo tak dělá se takhle to se chtěl. Tam někde hrnost dělá. Ano, nevím. Míra, tebe se budu držet, Čeče. Proč? Tam dvakrát žuchnul Carlos. Honka bude v těch. No, tam se nevejde do ty koukání. Jste blázni, ne? Takže já začínám dneska a zítra ty teda. Dobře. Nás je dost, staří. Na mě to možná vyjde dvakrát. Co? Chybouc. Chybouc. Do bazénu. To je banda opilců. Dobrota veliká. Ne, tohle ne, pípo. A to je taky dobrý. No ale taky dobrý. Taky zlatý bír. Tady zdoláváme jako je výjezd, ale to teda. Za prvé nezdolatelné, za druhé motorky lítají vzduchem. Já taky, já jsem viděl do půlky, kdyby náhodou něco ukázal. Škoda, mělo se vůle, aby to šlo. To je úplně jasný. Dále. To je dobrý, jo. Vende, nahoře. Zase jsem si splet natáčení. A tady další odvážlivec. Vidíme. No, vůbec ne právě. Nejde venda. Další.
bych zabral a bych skončil. Kdo jde chtěl dvojku? Počkej, tak to svítí, vole. Počkej, to svítí. Protože by se to chce, tak ti to svítí. Jo, podle potřeby. Jestli ti to nevíte. Tady je další. No, je to vůbec nevíte. Hoši, tam to nezlobíte, tam je to moc. Já to mám tady, ty jo, ten. Ale vy jsem tam máš na tento? Já jsem tam, musí se. Ono dneska je, možná taky. Je, už se to mokrý. Ale tady se mi to pěkně rozdělat. Venda to chce zdolat, ale... To prostě chce zdolat. Takový stolili jsme takový malinký kopeček. Ještě nádhera. Tamhle musíme. Já jsem tady. Já nechci podvědět, ale jsi. A bylo si skoro. To je poťák. Nejde. Co se stalo, že nejde telefon, Jirko? Nevím. Byl na něj zlej. Já jsem na něj byl hodnej. No to je teda prdělí, ale co bude dělat? Jo, no. To je dům. Do telefonu to nemůžeš. Jdu do města, koupím si nový maďarský. Právně. Nebo rumunský. Ty vole, jak jsi mě dostal bahnu až dovnitř u brýlí. Pičí, vole. Pči je. A pči je. Ale kdyby si fakt chtělo, kdyby dneska chtělo chcát pořádně. Tam se hajzel zavřel, ty. Hundík je do hundík, výborné. Paráda, co, kluci?
Ráďo, to je, viď? Krása. No, tak to si je krása, krásoucí. No, děláme se aspoň pěkný hlad na hody. A bude nějaká večeře? Polívka. Jenom jo. Druhý ne. My jsme braši na salaši. Tři braši na salaši rumunský. Jupi! Ale bojím, bojím. Tak už je tam mám oba. Se schválně podívám, kam se mě poděli. No, to jsou pěkný kluci. A tady jsme spali. Kde to bydlej? Tady bydlíme. My tady máme osvobozenou domácnost. Aha. Tady vaříme, tady spíme, tady spíme. Občas nějaká bleška přeskočí. Tak, a je tam vaříme, jo. Tady máme kuchyň. Kuchyň tady máme. Ale nějaký prasátko se nám tady vykakalo. Ale ty to taky nemůžeš večer ustlat po sobě, ráno ustlat po sobě, když staneš. Tady kakáme. Kakáme tady taky. Jak to je masírka? Ty vole, tenhle kamanek se tak moc filmovat nedá za jízdy. Jo, to je moje. Poslední! Jízda! O píči! No, ale zkusit jsem to. Musel. Honzík se snaží. Zmizte! Zmizte! Ahoj! Ráďa jede lodí, tou lodí výletí! Modrý dým se valí, modrým olejový. Ráďa jede lodí, tou lodí výletí. To je masírka! Jedem! Juhu! Honzíková cesta. Ema má mámu, máma má mísu a v míse má hovno. Zaber, zaber!
Honzo, opatrně! Dobrý, paráda! Jede Venda! Venda jede! Vendo, hodí! Hezky! Honzík, to je ďábel. Hlavně ať nepřepadne na druhou stranu, ty vole. Jedu! Jedu trošku na ty nohy! Opatrně, Honzíku, opatrně! Nikam nespěchej! Je to dobrý, zatáhni za lidi! Zatáhni jenom za řídka! To je dobrý, ty vole. Co? Dobrej. Pikula. Je to právě. Ale prdlaj, ty. Nepatří ty drapáky. Ty drapáky, to musíš. Musíš tam tyku. Ale máš tady džusa. Za prvná. Makron, popníte! Najednou! Vy jste škodoliví. Zapij to pivem. Dobrá, jak to tam popni se. No, Honzík prohrál další golfkart, tak?
a vyzval Hakempu k tanci. Výborně, dej jim to. Vypadá Hakempka, kdyby vyhrál. Možná, že se na to tajně těšil. Děkujem, děkujem, projekce byla výborná, ano, ano, děkuju. Kapka, kdo dneska dělá mámu? Kapka! Jitka, výborně! No už to jde! Co dělá? Nedávej mu to, to je prdění, ty vole! Zabij ho, ty vole! To jsem zvědav, co se vznikne.
všechno nechtějí vědět ani. Dobře, vedře, jako stojí. Ty vám ono pláde nedá zabrat. Takže prosím, no mě to nepouštíte, Hanse. Neboj, Sádra, neboj. No podle. Mám tě zaměřovačí, ty vole. Ty ne. Jo, dělej, ty vole, mi to nenahrává. Mě to netočí, málo světla. Máš boj? Hej, a tam nezajdeš po tu plachtu. Dělej. Jo, ty vole. Třetí den. Sřadiště před odjezdem. Ale prší, prší a prší. Ale pípa bojuje. Bratrská výpomoc. Nemáš pípo náhodou plný vody? Boty? Topáš! Thank you.
Vyjdu, Pavle! Vyjdu, Pavle! Prýtko! Ale dobrý! Pomalu, pomalu! Zůstaň stát! Dobře! Proč jim letí, vole? Věce! Jaké první dojmy? Parádi! Ajcla! Trošku vlhký! Jsem vlhká! Ale to pak ještě. Radeček. Jedu, jedu! Je to jako si hmlisto, u vás taky sto. Takhle si to postrč dozadu a ruzice. Oh.
A jo, tak půjde. A jo. Pojď ty, Matýrku. Ty vole, já ho vůbec přes tu mlhu nevidím. Když chceš zatočit, musíš pustit brzdu. Kamera, mám pocen. Dívej na tu páčku. No, pěknou páčku máš. To jsem teď udělal, no. Mm-hmm. Ale miláček zvládá, dívejte na to, jo? A dívejte tady na tu značku. No, to je ono. To jsme nechtěli slyšet. V klidu, pomalu, v klidu! Dobrý! A vůbec nevěděl, kam se jelo, s tím lze to není vůbec vidět. No, jasně, no. Plyn! Ty pič! Co to bylo? Vždycky padej do kopce! To je nějaká zakletá motorka, vy si budete všichni řezat nebo co? Jeď, Ráďo, jeď, jeď dolů! Páček tam jde někde?
Dobře, Pipo. Postav se do stupaček! Koukej dopředu! Super! Morlor se blíží. Síly docházejí. Ano. Jak je to možné? Mně ne. Mně taky ne.